Kouká se ti nahoru, když musí ho nahnout dopředu. No. To jsem se to dostal do pěkné brindy. Pro Pětra do pařezu, co si teď mám počít. No pojď se, Volka, ukaž se. Co je ti? To já myslel jenom tu zatrápenou věc před tou písničkou, abys říkal. Zatrápená věc, je to tak. Dobře, to je správně. Takhle nejsem znovu. No, Já vlastně mu to říkám dobře, když tam ještě je princezna. Když vypázneš žaty a bude to. Ale na mou duši, to jsem teda zvědavý, jak se z téhle šlamasty ti vyvlíknu. Výborně, A teď si sedíš. Čerstvě byl dužen tuhle pohádku, říkej ten doktor, aby úzd krásoval. Nejraději bych vysouval po spátku, nejraději bych se hlupá bývaná je pokrát. Pročké to štěstí na horama hledá, veď tady vychvíju ohlavu, bez hlavy sedí čeká. Pohádka takhle chodívá, pohádka už to takhle nějak bývá, pohádka je jednou blázivá, ale zároveň nikam. Tak prosím, především si musíme ujasnit textík.